Děkuji. Jmenuji se Miroslav Zborovský, já jsem starostou obce Těšany, která má přibližně 1200 obyvatel od roku 2014. Systém třídění odpadu, o kterém tady budu mluvit, jsme zaváděli 1.1.2016. Jenom aby bylo trošku jasno, nacházíme se kousek od Brna, asi 25 km. Je to vesnice, která má svou historii. Vpravo nahoře Kuň-Korok s Václavem Chaloupkem vyhráli spolu třikrát Velkou Pardubickou. Náš rodák Korok byl u nás ustájen. V levodole rodný dům Mariše, bylo u nás napsáno drama Mariša Marštíci. Krásnou barokní kovárnu máme, ale stavíme i nové stavby. Loni jsme dostavili takovou netypickou hasičku, kde je celkem zvláštní a na malé obci nezvyklý, že fasáda je z rezavého plechu, z kortenu, nevím, jestli znáte ten materiál. Dostali jsme za to třetí místo ve stavbě roku Jihomoravského kraje, ale pro mě nejdůležitější zpráva, že se s tím zžili místní. Myslím si, že velice zajímavá stavba. Viděl jsem v Kolíně, jak mají krásně řešený přístupy do školy a tak dál. U nás na obci to také máme. Máme přístupy propojené na multifunkční hřiště a další a tak dál. Myslím si, že je to budoucnost a myslím si, že Kolín může jít v tomto určitě příkladem. Ale i na malých obcích se tyto věci řeší a myslím si, že to není až tak složitý a nejsou tam překážky i nákladový. Nicméně já půjdu na jedno konkrétní téma a to je třídění odpadů v obcích. Přednáším tady z pozice starosty obce v České republice, proto nevím, zda legislativně je to stejné na Slovensku nebo víceméně. Popravdě řeknu, že vím, že nějaké rozdíly jsou, ale pokusím se říct důvody a pokusím se ukázat výsledky. Co byl můj hlavní motiv, proč jsem s tím začal, když jsem začal starostovat, tak byla hlavně poptávka občanů, protože i já sám jsem chtěl, když už tady vytřídím nějakou tu petku, igelitový sáček a tak dál, tak abych to měl kam vyhodit, protože bylo opravdu strašně nepohodlný to nosit jednou týdně do sběrného dvora. Předchozí starosta nechtěl mít ani takový ty hnízda, jak se říká v obci. Takže my jsme si říkali, půjdeme do toho, lidi se potom ptají taky z toho důvodu, že od roku 2024 a možná ta hranice se trošku posune, teďka se o tom začal mluvit, a nebude možný skládkovat využitelný odpad. A taky jsme si říkali, že můžeme ušetřit nějakou korunu. Třídění odpadu. Většinou lidé měli s tím problém, právě že to bylo nepohodlný, že musí nosit někam jinam. Hledali jsme řešení, které bude pohodlný a protože víme, že všechno už pravděpodobně bylo vymysleno, tak jsme se dívali po okolí. V některých obcích to řešili tak, že odpad nebo víceméně plast a papír nechali občany dávat do igelitových pytlů, kam dávali čárový kódy, aby bylo vidět, komu patří, svážili to sami zaměstnanci. Nám se ale tento systém nezdál ideální, my jsme se rozhodli proto, že pořídíme do všech domácností nádoby na plast a papír a ty opatříme čárovým kódem. Na zastupitelstvu jsem toto přednesl, nebo víceméně jsme o tom diskutovali půl roku a zastupitelé jednoznačně schválili, že do toho půjdeme. Ulehčilo nám to i to, že v rámci České republiky bylo možné žádat dotace na nádoby, který jsme, nebo popelnice, můžu říct, který jsme dávali občanům přímo do všech domácností, ale taky jsme přemýšleli o tom, aby ty občané věděli, co mají dělat, aby jsme jim to ulehčili, takže jsme udělali svozový kalendář, protože najednou přestali jezdit popeláři nebo svozová firma pouze pro směsný odpad, ale začali jezdit i pro plast a papír a začal v tom být trošku chaos, takže každý dostal v rámci zpravodaje nebo v rámci toho, že si mohl vyzvednout na obecním úřadě svůj kalendář. Pořídili jsme takový tašky pohodlný a snažili jsme předtím, než jsme to spustili, to především odkomunikovat. Já jsem do toho dal svoji tvář, protože jsem chtěl, aby se s tím lidé ztotožnili, aby viděli, že já si za tím stojím, protože to bylo celkem revoluční, že se najednou mělo třídit a mělo se třikrát něco svážet obce na místo jednou, takže jsme dělali přednášky, prezentace, zpravodaj, web, Facebook a tak dál. A poté už přišlo na to, že jsme tam občanům rozdali ty nádoby do jednotlivých domů. Funguje to tak, že přijede svozová firma, pro mě tehdy nepředstavitelný, každý popelář má čtečku, klikne si na čárový kód, každá ta nádoba je zaznamenaná v databázi, takže my víme, v které domácnosti je která nádoba pod tím čárovým kódem, který
jsou vždycky většinou 3 nebo 4 ty nádoby. Jedna na směsný odpad, jedna na plast, jedna na papír, někdy jsou 2 na směsný odpad, když je to větší domácnost. Ty čárový kódy jsme tady polepili na ty popelnice, který měl každý doma, a pak na ty nový, který jsme rozdali. Funguje to tak, že přijede obsluha, načte čárový kód, data jdou k řidiči, ten přijede na firmu, přes dispečera se dostávají na server, ale potom jdou k nám a nakonec přímo k občanům. Každý ten občan má totiž odpadový dotazník, kde na internetu může se přihlásit a vidí přímo, kdy mu byla svážena jaká popelnice, a vidí i průběžné informace k tomu, kolik dosahuje ekobodů, protože my díky té databázi můžeme vidět a rozpoznávat, kolik ty jednotlivé domácnosti třídí. A základ úspěchu byl ten, že jsme na začátku vysoutěžili svozovou firmu ne na základě nějakého množství odpadu, ale na základě toho, že jsme řekli, my chceme, aby jsme vám platili za jednu svezenou popelnici vytříděného plastu, papíru a směsného odpadu. Ty nádoby s plastem a s papírem stojí čtvrtinu ceny toho, co stojí svoz nádoby směsného odpadu. To znamená, ta se musí buď spalovat nebo skládkovat, je to tam velice, velice nákladný. A právě proto, že jsme dokázali vyseparovat ten odpad, který lze ještě víceméně použít, nebo recyklovatelný odpad, tak jsme dokázali velice snížit náklady, ale to se dostane k tabulkám a grafům postupně. Na základě toho, že se nám podařilo ušetřit nějaké peníze a máme tu databázi, máme motivační systém, který nám vede externí firma, tak jsme schopni přidělovat body za vytříděný odpad a každý ten klient nebo domácnost, bych řekl lépe, potom na základě těch bodů dostává určitou odměnu. Co na začátku bylo složitý, tak ne všichni fungují s internetem, museli jsme tomu dát velkou podporu, ale postupně se to podařilo zavést a funguje to. U nás je standardně, nebo u nás v obci Těšany, je standardně poplatek za jednoho občana 500 korun na osobu za rok. My jsme se rozhodli, že maximální možnou slevu budeme dávat až 350 korun za osobu za rok. Už ty člené rodiny, tedy může poplatek za odpady na místo původních 2000 korun za rok být nyní 600 korun za rok. A jsou takové domácnosti, které toho dosahují. Právě tady vidíme graf. V roce 2018 byly domácnosti, které dostávají slevu až 100 korun. Bylo jich asi 100 domácností, nebo něco málo přes 100, až 200 korun. 120 domácností, až 300 korun. 80 domácností, až 350 korun, necelých 20 domácností. Rok na to jsme znovu si nechali vyhodnotit, nebo víceméně průběžně vyhodnocujeme. A protože jsme stále ty lidi informovali a komunikovali s nimi o tom, myslíme si, že velice pomohlo, že jsme taky začali tlačit na bioodpad, aby uměli vytřídit ze směsného odpadu, tak ten graf najednou vypadá jinak. Ty domácnosti, které měly původně tu nejnižší slevu, tedy korunu až 100 korun, tak ty se z velké části přesunuly do toho sloupečku vedle, takže většina domácností dneska můžeme říct, že má až 200 korun slevu na občana. Jsou domácnosti, které mají až 300 korun a zůstávají domácnosti, které mají tu maximální slevu. Ta sleva je občanům vyplácená snížením poplatku na následující rok, ale to už jsem říkal. Stoupá produkce tříděného odpadu a uměrně tomu klesá produkce směsného odpadu. To vám ukážu na dalších tabulkách. A to, že systém se stává ekologičtější, si myslím, že z toho bude také dostatečně zřetelný. Co byl jistý milník, tak to bylo 1.1.2018, kdy jsme řekli na základě databáze, protože ty data jsme znali, že svoz směsného odpadu už u nás na obci bude pouze jednou za měsíc. My jsme to neudělali z nějakého bláznoství, my jsme to udělali, protože jsme viděli už vzory kolem nás, kde to fungovalo, a právě protože jsme viděli na základě těch čárových kódů, jak často ty lidi přistavují ty nádoby. Protože jsme jim říkali, přistavujte jenom, pokud je nádoba plná, protože my nechceme platit za svoz vzduchu, my chceme platit jenom za svoz odpadu. Takže kompostery, které byly rozdány asi 5 let zpátky a ležely doposud někde v zahrádkách vzadu u plotu, tak najednou začaly být využívaný. A teď ukážu, poslední minuta, ukážu čísla, jak jsme se pohli. Takže ten směsný komunální odpad v roce 2015 313 tun,
netřídilo se, 2.16 245 tun, je to úplně ten spodní řádek, 2.17 224 tun a poté, co jsme zavezli SOS jednou za měsíc, 132 tun. Bioodpad, velice těžká složka a taky ta, co v popelnicích zapáchá. Plasty z 3 tun jsme se dostali během 4 let na 31 tun, u papíru jsme se dostali vlastně z ničeho na 28 tun a sklo taky lidi začali třídit na základě té osvěty. Co to přineslo? Náklady na odpady jeho hospodářství se snížily ze 775 tisíc na 544 tisíc a odměny z Ekokom, což v České republice funguje instituce, která odměňuje za vytříděný odpad, z 37 tisíc na 218 tisíc během těch 4 let. Proto můžeme občanům dávat ty slevy a proto už jako obec vůbec nedoplácíme do systému. Lidi jsou spokojení a já jako starosta taky. Dostali jsme za tento systém cenu veřejnosti v soutěži Chytrá radnice, čeho už si taky cením, ale cením si toho, že nevznikají nikde žádný černý skládky, lidi se začali třídit a především, když vidím u mé dcery, že už automaticky nepřemýšlí o tom, kam má hodit kelímek od jogurtu nebo papír, tak si myslím, že je to velký vklad do budoucna. Toť vše. Děkuji za pozornost.